Vážení diváci, omlouvám se za oblečení a posazení v meditačním divanu, a to z toho důvodu, že já nemám nic připraveného, a proto se musím dostat do stavu úplné uvolněnosti, tak jak se obvykle při čtení různých materiálů povaluji. A jenom za takové situace se mě dostává intuice a obrazů a rad od toho neviditelného průvodce za mnou. Kdybych se oblíkl do fraku, tak znervózním. A bude to, je sice exteriorově možná lepší, ale obsahově prázdné. Bylo by to mletí prázdné slámy. A dneska bych chtěl pojednat velmi důležitou otázku duchovního aspektu první, druhé a třetí světové války. A to proč zrovna války a duchovnost spolu. Protože totiž člověk se skládá a národy se skládají z těl, to je a z duší a z duchů. A ten soubor duchů má vždycky nějaký, nějaký souhrn ideí. A ten souhrn ideí se říká, tomu se většinou konstituje jako náboženství a, a přesně příliš nevyjadřuje to, ten duchovní náboj toho člověka nebo národa nebo civilizace, ale přece jenom. To, to se pokouší se slovy nezachytitelné zachytit, proto je každé náboženství nedokonalé, některé se víc přibližuje k pravdě s velkým P, některé se méně přibližuje pravdě s velkým P. A, a tak, a pochopení, Skuteč, všeho sfalzifikovaného na průběhu všech tří válek, Umožňuje pochopit to, co se falzifikuje v současné čtvrté světové válce. A v tom jsme jako Češi vždy vynikali, jak o tom budu mluvit. A je to nesmírně důležité pro překonání tohoto těžkého období, přerodu a přestavbu společnosti a civilizace na vyšší úroveň. A neboli jinou terminologií řečeno, otevírá to třetí oko a duchovní oko. To, co budu říkat. Tak to je tak nějak na úvod, proč já se zabývám válkama, protože to, co je zapsáno o válkách, je. Vesmě sfalzifikováno, protože každý, kdo něco zapisuje, je někým placen a ten, kdo to platí, si tam přeje to příslušně upravit. A on to nemůže upravit v datech, termínech ale on to upraví tak, falzifikuje se tak, jak to v té knize falzifikace a falzifikátoři je, že se ze sledu události vypustí jedna, dvě nebo tři věci, často i detaily, a v důsledku toho vzniká deformovaný, v tom čtenáři deformovaný pohled na celou věc. A nenápadně, a přitom ten je přesvědčen, jak přesně to ví a jak dovede data a přesné termíny dosadit do toho, co, do, do těch jejů. Jenže stačí, tak jak ukážu později, několik nepatrných detailů vyhodit a všechno nabíde naprosto jiný smysl. Tak první základní princip je ze staré antiky. To je, pád mravů předchází pádu civilizace. Pád civilizace se děje buď rozložením a rozpadem a vniknutím barbarů, a nebo válkou. V případě první světové války která všichni badatelé se shodnou byla katastrofou pro celou Evropu a pro vítěze i pro poražené. Já jsem nenašel žádného, kdo by první světovou válku hodnotil jako pozitivní uh, věc. Uh, z těch, co jsem mluvil a který aspoň se trochu o tom zajímali. A žádný z nich nenadhodil otázku, jak je možné, že tato katastrofa nastala. Protože tato otázka leží v oblasti ducha. A duch, ti lidé od duchovních věcí utíkají a nechtějí o nich mluvit. A tou otázkou ducha je to, co nám říká ta Antika. Předtím padlo. Vládnoucí nebo rozhodující idea a náboženství v Evropě to je křesťanství. Křesťanství padlo na nejhorší stupeň vznikem kolonialismu. Řáděním a vyvražďováním křesťanů jiných a to jménem Ježíše Krista. Byl vůbec největší úpadek, který nastal, a tím vznikly koloniální říše. Všechny státy evropské si zařídily koloniální říše, kde řádili podle svého a rozhodně ne křesťansky. To znamená, že sice masa těch lidí v těch státech, ti, kteří nic nerozhodovali a o ničem nevěděli, stále se trvávala v křesťanských návicích a určitých principech a duchovních hodnotách, ale vládnoucí elita už je dávno opustila. Těmi rozkazy a tak dále zdůvodnila a najala si na to všelijaké učené lidi, to vidíme v současnosti, a ty zdůvodní všechno, jak říká známý vtip, věda velmi pokročila, dnes zdůvodníme všechno. Takže v vznikem koloniálních říší se křesťansko-žirovská Evropa zatížila karmicky natolik, že v neviditelné oblasti se nahromadily silné mraky nenávist, které se proměňovaly v nenávist mezi národy. Jeden národ nenáviděl druhý a nejvíce Němci, kteří měli nejméně kolonií záviděli a nenáviděli ty ostatní, kteří si, si před nimi ty kolonie nabrali a mohli je rabovat a žít na vyšší úrovni, než by jim příslušelo. Proto ten úpadek křesťan Vilém II. a jeho suita křesťanská začala připravovat útočnou válku v Evropě. Takže porazí všechny ostatní evropské státy a to za pomocí německého národa, který je za prvé početný, za druhé velmi disciplinovaný a za třetí poměrně dobře nebo <kým> vojensky orientovaný. Využít těchto tří vlastností vytvoří armádu, a to vytvořili která nebyla v Evropě porazitelná. Neměla jako jednotlivého protivníka. Ostatní bohaté velmoci, co sutušili, tak také zbrojili i Francie, leč neukáznění francouzi a angličani, kteří rádi bojují všechny války, vždycky, tak jak to říká taky vtip, bojují v první, druhé a v třetí světové válce do posledního francouze, tak ti jako se připravovali také na válku a očekávali, že Německo odrazí. Německo připravilo takzvaný Schlieffenův plán, který spočíval v tom, že německá armáda v obrovském počtu v během krátké doby, několika měsíců, doby jde Paříž a tím bude rozhodnuta válka a přestavěno mocenské uspořádání světa. A protože Paříž to očekávala, tak si udělala spojenectví s Anglií, na moři a s carským Ruskem, protože to ne, Rusko je faktor X a budeme o tom mluvit, protože já vycházím z poznatků mého dědy, který pět roků bojoval v zákopech první světové války a starého Čbánského, který na ruské frontě byl. A kteří si u nás za kamny vyprávěli zážitky a já s napjatými ušima jsem to poslouchal, takže vím velmi dobře, o co běží a jak to vypadalo a mám dobrou paměť. A tak tady a nastala situace v Evropě, v té dobré Evropě, blahobytné, krásné, před první světovou válkou, kdy bylo cítit ve vzduchu napětí, ale už Jaroslav Hašek jako geniální vtipálek napsal článek, ve Vídni se rozšířila nová nomos, nemoc imbecilum belikóza, válečné zblbnutí. Čili a jediný národ, který nechtěl válku od počátku a byl silně proti, byli Češi. A nyní teď bylo třeba zaopatřit důkaz nebo respektive důvod k válce. Důvody k válce se ve směs zabezpečují sfalšované. A proto přijel měsíc před návštěvou Návštěvou arcivévody Ferdinanda v Sarajevě, k němu na konopiště Vilém II. a přemlouval ho k válce. Jenže Ferdinand Deste byl velmi solidní člověk, velmi nakloněný Čechům a hodlal provést, jakmile nastoupí na trůn, vlastně ne dualitu, ale trialitu, to znamená obnovit České království, tak jak se si Uhři vydobili Rakousko-Uhersko, tak by bylo Rakousko-Uhersko-Česko. České císařství a, a dát práva, protože jeho manželka byla Češka a on sám byl velmi inteligentní člověk. A za te, za tom, proto, aby byl informován o českých požadavcích a námicích vůči trůnu, protože Češi byli třetí nejsilnější národ v monarchii, 12 milionů Němců, 10 milionů Maďarů a Češi se Slovákama 9,9 milionů a pak 6,4 milionů ještě Chorvatů. Ale Chorvati byli hospodářsky slabí a tak jak si na okraji, kdežto Česká země se stalo hospodářským a ekonomickým těžištěm Rakouska-Uherska. Proto ten význam tak narostl. Proto ten hospodářský zázrak, že z roku 1800, kdy Češi nic neznamenali, v roce 1900 byli nejsilnějším hospodářským národem v Rakousku Hersku. A tomu odpovídalo, to pochopil Ferdinand, a, a, a jenže odmítl Vilémovi válku. Uh, tam byly napětí kvůli hranicím, malým hraničním v Srbsku, uh, v Bosni, Hercegovině uh, atd. Uh, a, a uh, A Císař po něm chtěl, aby tam uspořádali, Vilém po něm chtěl, aby tam vyvolali konflikt a v důsledku toho války Srbsko mělo spojeneckou smlouvu s Ruskem a Německo si mohlo vydobit na východě na Rusku rozsáhlé kolonie a sféry vlivu. V případě takové válce bylo. A Toto Ferdinand nechtěl, čili to je velmi pozitivní osoba, a nikoli v tak, jak zesměšňovaná, jako ve Švejkovi, jak se to ujalo, protože o tom nikdo nic neví. On si vzal za poradce Švihu, to je byl předseda Národně socialistické strany v říšském parlamentu český, a ten mu nadiktoval a on přijal, požada, český požadavky a kdyby se stal císařem, kdyby František Josef včas umřel, tak je naplnil a veškeré napětí mezi Čechy, kterým se dobře vedlo v Rakousku a můj děda před smrtí mě říkal osobně, zažil jsem pět naprosto protichůdných režimů, a když to vezmu kolem a kolem, to je ze všech stránek, tak nejlíp bylo za France Josefo. Po všech socialismech, protektorátech a komunismech a Nakonec můj 83 letý jeda mě řekl tady toto. Čili, a i to zdůvodnil, byli jsme velká země, byla velká svoboda, ohromný cestování. Češi v Rakousku, Elsku, všude hodně znamenali. Čeští řemeslníci byli žádaný jo, všude, kde se projevili, kde, kde se objevili a Protože jsme uměli. A tak tedy Odjel vilém eh, nespokojen do eh, domu. A za měsíc byly manévry v, v, v Sarajevě rakouských jednotek a jel tam na inspekci arcivěvoda Ferdinand eh, jako nástupce trůnu. Eh, první věc, jeho bezpečnost zajišťovala maďarská kontrarozvědka. A maďarská kontrarozvědka, nebo Maďaři obecně neměli arcivévodu Ferdinanda rádi a arcivévoda Ferdinand rád Maďary. Z důvodu určitých vlastností obecných. Tudíž to nezabezpečili. Za druhé, bylo známé, že tam funguje teroristická organizace Černé září, jejíž členem byl Gavrilo Princip. A že teda je údajně řízena z, ze Srbska. Určitě tam měla nějaké vztahy. Ale když tedy vyslali několik těch atentátníků do toho Davu na toho arcivevodu Ferdinanda, a teď to, co je zatajené a co dává úplně jiný smysl všemu, je provedení toho atentátu na toho arcivevodu. To jest, on jel úplně jinudik, než měl jet, z důvodu z matku, a... Šofér neznal cestu a zastavil zrovna přes Gavrilo Principem. A e, tento Gavrilo Princip, a to posledně, ať každý si může ověřit v dejinách, a to bylo zatajeno a je to strašně důležité z hlediska pochopení věci. Poprvé v životě držel pistoli v ruce, nikdy z ní nikde nevystřelil, a stál v davu 8 metrů od, eh, eh, od arci vody Ferdinanda. Podle švejka vystřelil sedm ran, sedm kulí jako v Sarajevě, což je naprostá nepravda, protože on vystřelil asi dvakrát nebo třikrát bez míření, takže zvedl pistoli nad, eh, nad dav a střel tím směrem. A první ranou, a to je zase důležité si promyslet, pro každého, kdo myslí, první ranou e, zabil arcivévodu i arcivé vodkyni. A to tak, že arcivé vody prostřel krční teplu, takže vykrvácel e, z krku, a arcivé vodkyni střelil do břicha, stejná kule prolítla do břicha a, a, z, a zranil prostřelila tepnu břišní, takže vykrvácela do břicha. Teď si vemte ten shocking, že člověk, který nikdy nedrží pistoli, vystřelí a jednou ranou zabije dva lidi. Profík, dnešní profík, by měl dost těžko na 8 metrů smrtelně zranit někoho, kdyby tam nebyli lidi. O lidi mu pak strhli tu pistoli a ty dvě další rány šly do vzduchu. A tak ve mně vznikla otázka, jak je to možné. To je, je osudové předurčení, že se odstnul a zastavil při otáčení před tím eh, Gavino principem a za druhé jednou ranou trefil eh, a zabil ho. A eh, to se mně naskýtá, že to byla jediná karmická zátěž arcivé Ferdinanda, eh, že on se vyžíval ve střílení zvěře. Naháněli mu zvěř a podávali nabytý vlky a byl dokonalý střelec. Do, a velmi si dal na tom záležet. A on, když byl dokonalý střelec, tak první pitomec z pistolí v ruce se stal dokonalým střelcem proti němu. Jo, a teď tedy arcíoda, Ferdinand byl tedy zabit nepochybně. A teď samozřejmě udělali razí pozbírala rozvědka těch deset teroristů i toho velitele a aj tam našli u něj bankovky vysoké hodnoty, které byly vyplaceny, protože ty se zapisovali, komu se dávají. Na vídeňské přepážce banky vojenskému přidělenci v Sarajevě, německému. Čili německý vojenský přidělenec věděl o řádění tady těchto srbských bojůvek a hodilo se mu to do krámu, tak je podporoval a podněcoval. A to vrhá na všechny atentáty, je nutné se dívat i z tohoto světla, kdo to dělá a kdo to platí a stará moudrost zjednářuje, Chcete-li porozumět válkám a čemukoliv, sledujte tok peněz. Čili v podstatě si objednal onen Vilém a celátele incident a atentát a tlačil vší silou Františka Josefa k vylášení války v Srbsku za to, že mu zabili následníka trůnu. Jenže zas tu je jeden důležitý faktor. A tím faktorem je, že týden před vyhlášením války papež Pius IX. poslal důrazný dopis Františku Josefovi v tom smyslu, aby válku nevyhlašoval, že jinak se to změní ve všeobecnou katastrofu. Dej mu za ten dopis pámbu věčnou slávu, papežovi protože on byl vědě, věděl že Srbsko když bude vyhlášena válka tak rak, vyhlásí válku Rakousko eh, Rakousku Rusko a eh, byla smlouva eh, Rakousko Německa, takže Německo vyhlásí válku Rusku. A Rusko mělo smlouvu s Francií a Anglií, tudíž automaticky vznikne válka tady, tak, jak se jí známe v klasickém uspořádání. A taková válka bude obrovská a poničí všechno, co bylo kulturní, co dlouhou dobou Dlouhou dobu křesťanské církve určité morální hodnoty, ty zák, aspoň ty nejzákladnější, vcepovávaly do lidu, kterýž to, kterýž to chováním svým umožnil. Takový nárůst poznání a vědy a výrobních sil, že se Evropa stala nejvyspělejší částí světa. Židovsko-křesťanské Filozofie formulovaná v náboženství způsobila, že se Evropa stala nejvyspělejší částí světa, a což je průkazem toho, že toto náboženství je relativně nejblíže pravdy. Bez ohledu na jeho vady a varianty atd. To z toho vyplývá jako duchovní kontext. A právě proto, že se rozložilo, přišel trest, který ve formě boží, na který ateisti nevěří, proto se tak chovají, a který funguje naprosto jistě. A to je trest buď sociální katastrofa to je válka, nebo přírodní katastrofa to je souživlí. Živly jsou výkonné ruce boží a jestliže, jestliže civilizace upadne tam, kam nemá, začnou se aktivizovat a iracionálně, protože to je nadracionální rozměr reality, začnou fungovat ve správnou dobu. A takže vypukla první světová válka. Eh, katastrofa hrozná a tam se projevila zase jasnovidnost českého národa, který napsal na ty vagony, to jsme viděli ty fotky, Marie Teresa prohrála Hlesko, ale ty Francku prohraješ všechno. Jediný národ, který s velkou nechutí nastupoval do války, byli Češi, a jak se odstli na, Rakouské, na ruské frontě a srbské frontě, jedna byl na srbské frontě, ten byl čbánský na, na ruské frontě, tak rychle se ohlíželi, jak přeběhnout do zajetí. A stala se ta ostuda, že dva, dva pražské regimenty, jak se odstly na ruské frontě, s vlajícími prapory rychle přeběhly do zajetí. A neměli v úmyslu bojovat za zemi Rakousko-Velsko. Jejíž panovník neplní slovo. František Josef byl velmi korektní a solidní člověk a dbal na etiketu a Čechy neměl, nedá se říct, že neměl rád, on neměl rád novotářství a tím pádem toto spadli Češi, až byli nejinovativnějším národem v Rakousku, Hersku, nejméně konzervativní a, a leč Čechy urazil tímto na Kroměřížském sněmu 1848 prohlásil, že se zavázal, že když se rozejdou, protože byla revoluční situace a nebyla situace, neměla vláda v rukou, když se rozejdou a podpoří ho, tak se nechá korunovat českým králem a dá konstituci neboli ústavu závaznou. Ani jedno nesplnil. A proto Češi očekávali, že se nechá korunovat českým králem. A když se nenechal, aniž kdo roz, měl možnost to rozmnožovat, stal se nepopulární a najednou se z váženého císaře stal starý procházka. Obecně. A podle toho obrázku škodolí Češi nebo rafinovaní František Josef dostal od svých služeb, že je neoblíben v Česku a že tam silně stoupá nálada proti Rakouská a proti němu. Tak chtěl Čechům udělat radost a on jim opravdu vycházel z a opravdu třeba. Dar na postavení Národního divadla 50 000 zlatých dal František Josef z osobního konta Čechům. Čili to není, že by byl nějaký potírání Čechů nebo tak nějak. A chtěli mu dělat radost, tak navštívil v Prahu uprostřed, u příležitosti nějaké té výstavy nebo něco takového. A nechal se vyfotografovat při procházení na Karlově mostě. A oficiální fotografie rozmístěna do všech budov a škol, a pod tím byl nápis Procházka na mostě. A od toho okamžiku všichni Češi škodolivě naloženi, říkali v e, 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 starej procházka, jo. A čili e, takto k tomu Františku Jozefu, on byl korektní a svůj největší zločin bylo, že vyhlásil tu válku, tu dělat neměl to měl poslechnout jako křesťan papeže, který potom v listopadu v podstatě smutkem ze té hrůzy zemřel a ještě poslal dušičkové poselství k 1. listopadu všem hlavám válčících států v 1914, aby i hned se uzavřelo příměří a všechno se dojednalo politicky. Všechny státy se cítili vítězícími, a žádný ho neposlech. A ten Šlífenův plán Němci rusové zachránili Paříž už v roce 14, to, se, to je taky zatajená věc, ruská armáda, a to tímto způsobem. Německá armáda nechala malé zálohy na, ve východním Prusku, zbytek mělo udržovat Rakousko-Uhersko. E, zadržovat ruskou armádu, která byla všeobecně vždycky e, jaksi obávaná a e, početná. Sice ne příliš vyzbrojená, ale početná a, a e, e, obávaná. A, e, jenže ti zmobilizovali rychle a e, za 14 dní dobili celý východní prusko. A na rakouské straně způsobili st ohromné ztráty, jak říkám, počty zajaců a byla katastrofa. Starý Čbánský říkal, vykládal. Když byla vylášena válka Rusku, tak zautočili na ruský pozice a slavně zvítězili nad, nad jednotkami a postupovali a postupovali a už vítězili a tři týdny postupovali, už ani neví kam jo, a velké vítězství, radost a všecko zůstalo, děla zůstali kde si a nikdo nevěděl, kde je. A až došli k jakémusi musí lesu a mu se to zdálo divné, a že ten les je nějaký černý a najednou zjistil, že ten les je plný kozáků. A ty hvízdly vyřítily se, a, tak, a, protože ti byli absolutně nekoordinovaní, tak za jeden den uběhli to, co za tři dny napostupovali. Na zpátek na výchozí pozici. A tak to následovalo všude a většina se vzdala a tak. A ti, co se vzdali, a byli jako zajatci v Rusku v prvně, ty rakouští vási, byli velmi vítaní na, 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 ruských vesnicích, protože to byli vesměs sedláci, uměli všechny práce, i ty, co neuměli, ty místní ruskí, kteří byli na frontě. A velmi byli jaksi žádaný od žen, a uh, najedli se a pěkně za frontou a uh, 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 uh. Prostě se jim dobře vedlo. Ten, ten zajatec, který to bylo blaho ženským, nadbíhali a pracovali, najedli se, byli nadšení, jak všecko umí, a uměli i to, co ty, ty domácí neuměli. Jo? Neboli Mčeče, malý český člověk v akci, poradí si ze vším. A tak tak se stalo, že a hlavní německá armáda měla přes Belgii zaútočit a obsadit Paříž podle Schlieffenova plánu. Jenže Belgičani tak tvrdě se bránili, že ten postup byl úžasně pomalý a francouzi zmobilizovali na tu belgickou hranici už jakousi frontu. A navíc došlo k první věci na evropském kontinentě, kdy armáda zabíjela civilisty v Belgii. Vyvraždili celý městečko civilisty, že tam někdo vystřelil z pušky na německého vojáka, tak rozkazem dal Něco jiného je spontánní e, řádění vojáků, a něco jiného je rozkazem postřelit e, civilisty. To je v dějinách 1914 první úkaz v Evropě. Předtím byly války napoleonské, táhly armády všelijaký, znásilnili, koho se dalo, ale ne na rozkaz, a sebrali a snědli, co se dalo, to taky e, není divu, ale nikoho nezabíjeli civilistů zabít byla pro křesťana vražda. Jo? Čili a tady tohle to způsobili. A tak se nakonec přece jen dostali, e, dostali ale e, druhý sled by byl v e, Paříž, dobil. Němci se dostali 50 km před Paříž a druhý německý sled, který byl připravený, e, ale Protože nastala katastrofa v Prusku, musel se ten dlouhý sled otočit pod vedením maršára Hindenburga a ty e, Rusy e, porazit hrozným způsobem pro diletantismus e, ruské armády, kde se 100 000 ruských vojáků utopilo, 100 000 bylo zmasakrováno, a obklíčeno a 100 000 zajato. A je to slavná bitva u uh, ta, ta, Tautenbergu. Uh, uh, Hindenburg, Hindenburg se tam stal maršálem za ní. A tím se to zdrželo. A když už potom posily dorazili, už nemohli uh, dobít Paříž a už nemohli postoupit. A uh, fronta a válka se stala stacionální. A stacionální válka vede k vyčerpání. A původní Itálie, která stála na straně německé a měla slíbeno to, eh, pomocí všimného, eh, to znamená uplácení italských politiků, přeběhla na stranu z trojspolku k trojdohodě za to, že se stane vládcem Středozemního moře, atd. A nakonec vyhlásila válku Itálii, takže se ten poměr sil nepoměrně nejlepší německá armáda, nejli vyzvolená vysičná, která se cíleně připravovala, jenže mnoho psů Zajícova smrt. To je příliš mnoho odpůrců měli, a tudíž to nemohli zdolat, a zejména ne za hospodářské blokády. Takže nastal. Obrovský hlad a nedostatek surovin. A ten hlad byl takový, že v 18. roce armáda, to mě vykládal otec, jak si zpamatal, přišla normálně prohlídky baráků a odnesli jim v červenci, všechno, začátkem července, všechno obilí, co našli, zrekvírovali. Starosta, armáda, odvod. Takže byli do nového obilí, mláceň to čekali, měsíc bez chleba, měli brambory starý a mlíko. A říká, že si nikdo nevede představit, jak chodili jako mátohy a co to je hrozné, být bez chleba. Tak to je poučení, to si dnešní mládežníci by mohli představit, nedovedou představit. A to je ten. A dál o těch armádách ruská a srbská. To jsou pravoslavní vojáci a pravoslavní vojáci mají jinou filozofii, právě fatalistickou. Pravoslavný voják je na rozdíl od jiných přesvědčen, že jestliže Bůh určí, že má padnout, tak padne a je to dobře, a jestliže nemá padnout, tak nepadne a, a to je jak chce. A výsledkem toho je, že tyto armády jsou-li dostatečně početné, jsou od armád všelijakých žoldáků a nahnaných mobilizovaných civilistů eh, absolutně neporazitelný a eh, to prostě, mm, eh, prostě neporazitelný. Čili ta eh, fronta se st jaksi stabilizovala, nastala vyčerpávající válka. A teď eh, k s tím ty se Věděli, že nejsou schopni, ty západní velmoci věděli, že nejsou schopni porazit Německo vojensky. A proto e, připravili rozložení psychologické z důvodu právě toho hospodářského tísnuti. To je to, co Hitler potom vykřikoval rána dýkou dozadu vítězné německé armádě, a připravili deklaraci, deklaraci osvobození národů. A ta deklarace osvobození národů spočívala v tom, že vylásí jako válečný cíl a hodí to do, proti, do řad protivníka, aby podlomili jeho morálku, že všechny národy mají právo na sebeurčení. A ta zejména rakousko verská armáda byla složena z mnoha národů a národností. A i německá armáda, protože do Německa patřilo Slezsko, Poláci a atd., byla, byla složena z více národností. A toto tedy do nich bylo deklarováno jako válečný cíl proti strany. Čímž tyto malé národy přestali mít zájem na boji. Takže tyto národy a největší z těch národů, které bojovali na té straně trojspolku, byly nejpočetnější Češi, Poláci, taky Italové, to co, patřilo, to, co patřilo Rakousku, z ta část Itálie, a, a Srbové a Chorvati a, a Srbové ne, Chorvati a Slovinci a Poláci, hlavně tedy Poláci. A Tudíž toto se vyhlásilo, to je stejný trik, jako použil císař Konstantin, když bojoval o moc v tom roce 300 římské říši s druhým uchazečem o tom stát se císařem, tak den předtím rozšířil zprávu že eh, přestane persekuce křesťanů a křesťanství bude uznáno jako, eh, jako netrestné náboženství. A mezi, eh, mezi vojáky eh, toho protivníka eh, bylo mnoho křesťanů tajných, anebo měli příbuzný a nelíbilo se jim persekuce křesťanů, a když se toto věděli a došlo k bitvě, tak rychle otočili a utekli. A v důsledku toho se Konstantin stal e, vítězem. A e, toto bylo použito a bylo slíbeno, teda, že vytvoří se Polsko a Velkopolsko a tak podobně. A e, v důsledku e, e, teď jsme u vzniku republiky, který je také pikantní. A vzniku umělého československého národa. V podstatě československý národ vymyslel, vymyslel Štefánik. A s Masarykem se do a s Štefánik viděl zoufalé postavení Slováků, kterých bylo necelých 2 miliony, a v podstatě na celém Slovensku nebyla jediná střední škola slovenská jen maďarské čili eh, od toho ten tot, member, byl blbý člověk, eh, Slovák, eh, v maďarštině, eh, protože oni jim nedovolovali vzdělání a jediný co, eh, co měli za slovenskou knihu, byla Bible kralická, kde, proto slovenština připomíná češtinu z doby Biblie Královské, protože z toho je, jsou odvozeny, odvozena ta slova. A Štefánik, aby zachránil slovenský národ, tak řekl, že vlastně to je československý národ. A domluvili se s Masarykem na této, na, na této jaksi konstrukci. Pro, Prostřes že mentalita slovenského národa Slováku je jiná než Čechů a dokonce i Moraváci mají trochu jinou mentalitu než Češi, ale to je z důvodů magických a jiných, které nemůžu rozvádět. A e, Masaryk e, vytvořil v, Česka, v Čechách před válkou už takzvanou mafii, to je skupina, se tomu říká Mafia. Mafie to žádná nebyla. Byl to diskusní klub asi 10-12 velmi vzdělaných lidí, až po Palackého a Švehla a Beneš a Masaryk atd., kteří tedy chtěli naplnit, naplnit poslání seberealizací českého národa plně. A původně v Rakousku, Uhersku, a taky Masaryk byl poslancem Říšského sněmu rakouského, a, v on, a taky pikantní záležitost, protože Masarykův oficiální otec byl Slovák, a matka byla e, moravská Němka. A, a Masaryk začal e, učit e, filozofii e, v Budapešti, kde se mu nelíbilo, e, v Bráždžanech, pak, tam se mu taky nelíbilo. Přešel do Prahy a řekl: Tady jsem doma a píše v té otázce, že on se stal Čechem z rozhodnutí volbou, to slova, že Čech se stává zrozením nebo volbou. Přijde do Čech a zjistí, že odpovídá duch národa jeho myšlení a toto je ono a proto se cítím Čechem. Takže Masaryk jako a vytvořili mafii a když vypukla válka, tak ta mafie se rozdělila a Masaryk s Benešem odjeli do zahraničí, švehla, a Rašín a ostatní zůstali tady a, a, a v, v Rakousku, Hersku a že budou pracovat pro českou otázku. A postupem času Dospěli k tomu, že přemluvili ty západní velmoci k tomu, jakmile, byl, jakmile zjistili, že je nemůžou porazit Německo vojensky, tak přemluvili k tomu k, k těm sebeurčením a k zničení Rakouska a z omezení Německa tím, že se vytvoří Polsko. A Samozřejmě, že to nebylo jednoduché, protože nikdo nic takového neznal. Na západě z a ty sdělanci, co, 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 to je Češi a Ldesi a, a takhle, Československo to už vůbec ne. A tak je známý, že řekli, my uznáme Československo, to, co usiloval Masaryk s Benešem a Štefánik, každý v jiné zemi. Beneš byl zednář francouzský, Štefánik italský a Masaryk měl spojení na zednáře americký. Proto měli ten vliv. Jenže. To nestačilo Bylo a v američtí krajani sbírali dolary na podporu vzniku československého státu, který tam hlásali, že to půjde. A ty dolary, kdo zprávy dostal, Beneš. A ty dolary zmizely. A na zasedání České národní rady Štefánik znesl proti Benešovi, kde jsou ty dolary a on řekl, že nemohl říct, kam skutečně šli, ale řekl, že je utratila, že byly nutné výdaje a tak dál. A Štefán a došlo k velké hádce a Masaryk zasáhl, řekl, teď to nebudeme řešit až po válce v Praze. A z toho vznikly ty domněnky o atentátu, že jestli byl Štefánik sestřelen nebo nesestřelen na pokyn. Protože se měli řešit dolarové. A kam zmizely dolarové poměrně slušné dolarové částky? Asi se zmizely do dvou oblastí. První oblast bylo Denisovo nakladatelství. Víte, že v Praze bylo třetí nádraží pomenováno Denisovo nádraží, to je Těšnov. A proč po francouzském vydavateli? Protože vydával noviny a knihy a silně propagoval vznik Československa. A propagoval ho proto, protože byl na pankrot, a Beneš mu dal dolary na to, aby se zachránil. Takže tak pochopí člověk, jak píše ten tisk současný až do dneška se řídí tímto principem. Kdo platí, tak dá směrnici, jakým směrem má psát. A ti psali o velkém útlaku Čechů a je nutné tohle a noviny právě tím Denisem, řízené Denisovým nakladatelstvím. Tak to byla jedna část dolaru a druhá část dolaru skončila na riviéře a ti pomlouvači Beneše říkali, že to prohrál v kasínu, což je úplná blbost, Beneš byl velmi střízlivý člověk. Nýbrž v, tam na riviéře tancoval s manželkami důležitých, důležitých hodnostářů a zejména s manželkou ministra ministra... Zahraničí francouzský. A tam jí sdělil, jak nutný je, vz, je, je vznik Československé republiky a do kabelky jí vsunul obálku s patřičným množstvím dolarů. A od té o, o, okamžiku e, francouzský ministr zahraničí začal zmiňovat, že je nutný vznik Československa. E, Totež udělal e, Štefánik, zajistil přes své známé podporu v Itálii a jediným odpůrcem vznikem Československa byla Velká Británie. Máš tam jakožto král a císaři, císaři si jdou na ruku, byla proti. A tam byl předsedou vlády Lloyd George. A když Francie naléhala, jak si ministr zahraničí na vznik Československa v těch kapitulačních bodech a tak dále, tak um, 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 Anglie byla stále proti. A poz, tak tam pozvala Tomáše Masaryka, aby vysvětlil, proč by Velká Británie měla podporovat vznik nějakého Československa. A přišel k Lloydu Georgeovi a měl pět minut na audienci a měl mu vysvětlit, proč. A Masaryk začal vykládat o. Sámově, ří, sámově říši a tak. A Lloyd George ho e, zarazil a řekl: Pane profesore, historii nechte historikům, já jsem předseda vlády jejího veličenstva a já chci slyšet jeden rozumný důvod, proč by Velká Británie měla podporovat vznik nějakého Československa. A Masaryk se zarazil a povídá, aby získala spojence v příští válce proti Německu. Lloyd George se zarazil a povídá, tak to je argument. Od tohoto okamžiku Velká Británie podporuje vznik Československá audience, skončila odchod. A Tohle jsou všechno klíčové věci, které absolutně se nikde nedočtete. Proto je říkám, to je jedna věc za druhou. A který značně mění pohled na celou tu válku. Tudíž zrovna tak Francie řekla, protože nebyla vojensky schopna odolávat Německu tak e, e, řekla, e, když teda chcete a my podporujeme vznik Československa, tak e, musíte vojáky, tak tak vznikly legie. A proto Masaryk říká, bez legií by nebylo Československa. Až když teprve se přilásilo do italských, francouzských a ruských legií celkem 100 000 vojáků a fungovalo ve prospěch e, dohody, tak už to byli spojenečtí vojáci, a už to bylo něco o něčem jiném, už se stalo Československo bojující stranou. A e, tak se stalo, že jsme se, e, že v těch kapitulačních podmínkách bylo se odstl vznik Československa. A teď to je typické pro e, Čechy a e, pro e, náš národ Obávali se, že jak ohlásí, že rakousko versko padlo a rakousko verští četníci tvrdě za války s válečnýma předpísama dolehali, takže nastane opak a rabování a útok chátry a ještě větší bordel, než byl předtím. Čili, aby to nenastalo, a představte si, jak to v Československu chodí, a tak to doběhne i teď. Policajti sundali, 28. října bylo ohlášeno, že Rakousko kapitulovalo, sundali rakouský vlajky, vyvěsili český prajky, vlajky, vyšli Sokolové do ulic se zpěvem, strhli, všichni policajti sundali orly a fungovali dál jako policajti. A když se ten franta, ožranej Franta šel strhnout Bariánský sloup jako údajný znak Habsburské nadvlády a nebyla to pravda, tak dál vedl ten dav strhnout a zházet všechny sochy z Karlova mostu. A tam už ho zastavili policajti a už to nedovolili. Takže takový to byl revolucionář, jo? že e, jako poznáte e, gumové hlavy, mstivé hlavy a a bezcharakterní hlavy, že strhují sochy. Sochy e, jsou odjakživa e, za normální v normálním státě jsou sochy ještě zdoby Aten, jo? Palas Athéna. A nikdo se nevrhnul na Palas Atenu, aby strhával, že je to hm, pohánská bohyně. Protože je to památka. A e, to si každý může domyslet až do dneška, strhovači soch, jakýchkoliv, jsou e, deklasovaný živly satanisticky řízení. Protože princip vlády satana je princip vlády přes peníze. Peníze totiž plní živočišnou stránku člověka a kvalita náboženství je dána tím, do jaké míry duchovní hodnoty ovládají a regulují živočišnou stránku člověka. A pudová stránka člověka je síla, najíst se a sex. To, za čím stojí peníze a sex, zatím je vždy satan. To nemusí dlouho přemýšlet, to je, naši předkové říkali, rohatej. Zatím hledej rohatého, moudří předkové. A tak vznikla republika, jenže republika vznikla a s tím nesouhlasilo 3 miliony Němců v pohraničí. A e, Přestože měli veškeré výhody a Sudetonické strana byla nejsilnější stranou v Československém parlamentě. Tak byli silně nespokojení, Protože prostě oni se necítili být Čechy. Nemohli být spokojeni. A teď vzniká otázka, jestli to nebyla vůči nim nespravedlnost. A speciálně teď, jak se předělávají ty dějiny, v tom smyslu, jak děti přijdou ze školy a říkají eh, babičce, vyže nás osvobodili američani, a babička říká: Jo, to jsou šikovní lidi, ty teda umí mluvit rusky. A eh, tak eh, jako eh, v tom smyslu, eh, ty. Pohraniční Němci se nakonec přizpůsobili, protože to byl tlak nejen legionářů, ale vítězných velmocí francouzské eh, armády, která vládla na kontinentě, a eh, ale se skřípěním zubů. Ale aby nebyli tak moc na koně, Protože to, já bych jim přiznal, jak si, když bylo právo na sebeurčení, tak oni to právo na sebeurčení už určovali za Marie Terezie. Za Marie, oni byli německy mluvící podaní české koruny. A měli povinnost dodržovat, protože je mnoho, mnoho národních států, kde a zvlášť, když nejsou utiškováni, není vůbec třeba zakládat nějaké mikrostáty. Jo, nebo něco takového. A oni za Marie Terezie, proto Marie Terezie jako údajně neměla ráda Čechy, ale z toho důvodu, že eh, č, německá šlechta tíhla k Friedrichovi. A Friday chtěl mermomocí připojit České země k e, Velkému Německu, protože věděl jejich e, za prvé magický, e, magický e, vliv a za druhé i e, ekonomický. A neustále se snažil e, válkou dobít a e, naštěstí v bitvě u Kolína. 1860, rakouský vojska porazil, německý vojska, kdyby byli prohráli, tak jsme byli přiřazeni pod Prusko a skončili jsme jako uh, luži, horní a dolní lužice, která patřila k zemím Koruny České. Skončili jsme kompletním po, Němčením. A uh, uh, v, uh, ztrátou samostatnosti a úplné. A uh, čili Oni poprvé zradili českou korunu, po druhé zradili, že oni byli příčinou toho, kteří dělali nátlak na Františka Josefa, aby se nenechal korunovat českým králem, že by tím Čechům strašně narostla, jak si, narostla, sebe, narostlo sebevědomí. A to byla druhá zrada a třetí zrady se zopustili za protektorátu. Kdyby byli se za protektorátu chodili, chovali tak, jak Češi hruzostrášně za republiky k ním, tak tu byli do Ale to v druhé světové válce bych chtěl pojednat podrobně, co jak bylo. Čili oni ten vyšší princip říká třikrát a dost. To je ta boží trojice. Jo? Čili třikrát zradili českou korunu, sudeční Němci, a proto byli oprávněně i z vyššího principu vyhnání ne, tam, kam patří. Tam, kam je to tíhlo. To není tak, jak to teď nově obnovují nějaká hruzovláda. To se týká potom druhé války. To bych v druhé válce, kterou už jsem zažil a zažil paměti od bojářů a tedy, tak bych popsal zase jenom věci, které nebyly publikované. A tak jako ta první válka světová skončila úplným zruinováním Evropy, a vznikem mnoha států, z nich právě nebyl dodržen ten princip sebeurčení národů, protože prostě byly skonstruovány státy, aby byly zdrojem neustálého nepokoje a museli si vyžadovat a schvalovat a byli odvislí od Paříže a od velmocí. A uvedu jeden příklad, co Slováci jako nejsou schopni e, chápat. E, Sloven, jednalo se o slovensko-maďarské hranici. A víte, že za první republiky milion Maďarů bylo připojeno k Slovákům. A jeden z příkladů, co vím konkrétně, jsem viděl na, na tom z, v těch spisech, Zjednání někde v Trianonu. Na celém velkém žitný ostrov nebyl jediný Slovák a byl přiřazen ke Slovensku. Taky v podstatě Beneš a jeho lidé úskokama a různýma fintama dosáhli, výhodné jižní hranice pro Slovensko. A za to Slováci nadávali Benešovi. To je ta spravedlnost, že když nespravedlivým způsobem něco dojel, tak se žádného, protože je ta vyšší moc a vyšší spravedlnost, tak výsledkem toho bylo, že Slováci nadávali Benešovi. A použili dokonce takové intriky, aby dosáhli nějakou tu líní výhodnou pro Slovensko, že na jednání před těma velmocema a dohadování těch hranic při, přišel ten český vyjednavač a řekl, tam je přehrada a kdyby, se, kdyby ta hranice běžela podle Maďarského návrhu, tak by tam byly potíže s tou vodou a s tím. A to dobře, tak když je, to, to, tak to uděláme. A ona tam žádná přehrada nebyla, a to se zjistilo až dodatečně. Tento trik se používá do dneška, tak víte, že se objeví vždycky pět dní před volbama, se objeví nějaký strašný průšvih proti někomu a po volbách se zjistí, že to vlastně nic není. Tak tohoto triku použila už naše československá delegace v jednání o maďarských hranicích v roce 1918. To není nic nového pod sluncem, jak říká stará antická zásada. V politice všechny podrazy nejsou nic nového pod sluncem. A tak vzniklo teda Československo a jen se nevědělo, co s podkarpatskou Rusí. A podkarpatská Rus patřila vždycky k Uhersku. A byla tam asi třetina Maďarů, Vzdělaných a dvě třetiny Rusínů v horách, a který nevěděli v podstatě, čí jsou národnost. No, ale kdyby to bylo přiřazeno k Maďarsku, a Maďarsko bylo považováno za poraženou velmoc a je třeba o co nejvíc skřípnout spolu s Německem a ostříhat, tak byla Podkarpatská Rus přidělena k Česku. A nikdy tam nebyl ani žádný Čech, ani žádný Slovák. Ale právě protože to bylo přiděleno nám, a to je všechna čest, tak Masaryk velmi dbal na to, na povznesení podkarpatské Rusy. A dneška syn tam byl na cestách, dneška na podkarpatské Rusy uznávají dobu vlády Československa jako nejlepší a Čech, se tam, Čech tam má všude kamarády. Protože jedin, největší a jedinou budovu v Užhorodě postavili v Češi, jo, a ta je tam do dneška největší, a, a, a teda. A, to je známý toto to vtip, taky velký weltman z Užohrodu. Ten se narodil se v Maďarsku, do škol chodil v Československu a zaměstnaný je v Sovětském svazu a za celý život nevytáhl nohu z užorodu. Tak to je, to je ten paradox nebo ta legrace dějin, to, co se děje. A v podstatě ponaučení, duchovní ponaučení z té první světové války a to Říkám, to je důvod, proč jsem se k tomu vrátil, že za prvé její skutečnou příčinou byl mravní úpadek, a to je nedostatečný vývoj a nezdokonolování a dokonce zrada a opouštění křesťanství. A to vedlo k tomu, že může křesťanský vládce plánovat válku proti jinému křesťanskému válci, a to dobývačnou válku. A za souhlasu, protože jeden nic neznamená, za souhlasu celý vládnoucí elity a ještě za potlesku davu. A dav bývá vždy blbý. To můžeme pozorovat i v současnosti. Uh, tak uh, tam záleží vždycky na té vzdělané elitě, ke komu se přidá nebo nepřidá. To je první ponaučení ze z první světové války. Uh, neboli, chceli vzniknout nová civilizace stabilní a vyšší, musí, musí nejprve vzniknout vyšší a kvalitnější duchovní rozměr člověka, lidstva a populace. A to nemůže být bez tvaré, to musí být vždycky formulováno do nějakého náboženství a do hry symbolů a příběhů. Protože obyčejný člověk nedovede myslet v příliš velkých abstrakcích, a náš rozum, když se dostane k duchovnosti neboli k věčnosti, tak už je na hranici svých sil, ne aby tam něco objevoval nebo dělal. Čili tam se dostanou nejlepší duchové a musí vytvořit. Tudíž ta vada je v tom, že vůbec bylo to, Povoleno. A bylo to povoleno proto, že předtím vzniknul, ka pozvolna se vkradl kapitalismus, kterýž to je založen na úrocích a hry s penězi. A to je přímo zapovězeno všemi třemi náboženstvími: je zapovězen úrok křesťanstvím, židovstvím i, i, i islámem. A to je úžer neboli život bez vytváření hodnot na úkol jiného. A to není dovoleno Bohem vyšší mocí. A ta moderní, moderní úroková politika, když se formovala kdysi. V v minulém století, nebylo možné banky a ty půjčky tak nějak zajistit, tak bylo uloženo papežské komisi, aby, že tam je riziko, riziko, že umře ten dlužník riziko, že umře nebo že se něco stane cokoliv jiného změnou státem nebo umře ten věřitel, tak, aby, tak jaký je možný úrok, který není ještě úžerem. A tehdy bylo stanoveno 6%. Jenže za 6% nechtěl nikdo půjčovat, pouze židé nemě, nepodléhali Vatikánu, tudíž ty půjčovali za úrok jakýkoliv a z toho vzniklo torčení nekřesťanský úrok. Úrok nad 6% je nekřesťanský. A vlastně celá hra financí je záležitost a Žití z majetku a žití z utrácení e, zděděného je hřích proti Duchu Svatému a je e, zničující pro rod, rodinu i civilizaci. Čili, příš, jestliže má být vybudovaná nová civilizace, tak nesmí toto být připuštěno. A to neznamená, protože práce znamená nejen fyzická, je duševní a je organizační. Ne každý organizátor, průmyslní kapitalista, je zlej. My známe vzory, protože použije ten zisk ze své dobré organizace na další rozvoj podniku a ve prospěch společnosti. Krásným příkladem u nás v dějinách byl Baťa, a nebo to použije na vzdělání těch kteří, chudých studentů, kteří nemají na vzdělání. A to je zase zářný příklad Josefa Hlávky, který celý to dědictví odkázal do Hlávkovy nadace, Hlávkovy koleje a vystudovalo mnoho nadaných českých lidí právě na základě opření o Hlávkovu nadaci. Dej jim pán slávu. A to znamená, že je možné organizovat a ponechat, ale je možné podnikat ale ten zisk z toho podnikání nesmí být použit pro vlastní účely ježdění a riviery a užívání a nakupování děv a to, co se děje v současnosti, ne jako jednotlivost, ale jako masovost a, jako a je to předkládáno za normalitu. Někdo má přítelkyni nákladnou a je to předkládáno za normalitu. Zatímco před stolety by to byla do nebe volající zvrlost. To nebylo možné. V tom je ten úpadek. A to pozvolna pokračovalo do té první světové války a to bylo její příčinou. Následek v těch sociálních pnutích, který vyvrcholili, když loupežili jednotlivci, tak začali loupežit i celý státy. A druhý duchovní důsledek první světové války bylo, že když skončila, tak měla skončit spravedlivě. To znamená, jestliže sebeurčení národů, na kterémž to něco je, a ty se potom dobrovolně můžou združit ve větší státy, protože zjistí, že nějaké malé národy o tom nemají moc šanci, tak to mělo být provedeno podle skutečných národnostních hranic. A nikoliv. Z hlediska mocenských, to byla všelijaká, nejtypičtější to bylo na Blízkém východě, Mac linie a Jan linie natáhly linii, a to byla hranice dvou států. A na každé straně jiný národy a jiné kmeny a dokonce jiný náboženství a, a tak. Čili, jestliže se rozpadla Osmanská říše, měla se rozpadnout na státy podle svých národů převažujících, a ty potom spolu jednají a uzavřou smlouvy, a uzavřou třeba konfederaci, federaci, a, a to už je potom zase jejich věc. Kdyby byla tímhle způsobem, Skončila první světová válka, tak byl, určitý, tak byl určitý krok učiněn k tomu, aby se to neopakovalo. Tím, že byla skončena nespravedlnosti vůči zejména Německu a Maďarsku, Maďarům, tak tím byl založen kořen nové války. Na principu skutečné křivdy, začal geniální zločinec a demagog Hitler budovat svoji pozici. To není, že by si to vymyslel, on byl pouze geniální zločinec, zjistil skutečný, skutečnou věc, a na to začal chytat lidi a táhnout je i tam, kam ty lidi neměli v úmyslu chodit. Čili to je tak té první světové válce. Takže závěrem, já osobně bych se přikláněl k tomu, k tomu dědovi a že je bylo možná moudré zůstat ve federalizovaném, federalizované rakousko říši s jediným e, císařem e, nominálním a se samozprávou těch národů a s e, centrální samozprávou. A byli jsme v, ve velkém státě s možnostmi, sebe Plné seberealizace. A tím, že stále byli Němci v Rakousku-Rusku preferováni a rakušani, preferováni vůči Rakušaní. Němci ve skutečnosti Rakušaní a, a Maďaři preferováni tak tím se vytvořila u těch menších národů, vytvořil pocit neúčasti na státě, nesou citnosti se státem a vlastně pocit utlačovaného jednotlivce a národa. A to je, to je špatné. To je politicky a společensky zásadně špatné. Tak, to jest tak jako, no, bo wypięte.